holky a kluci, určitě máte stejně jako já občas chuť na něco sladkého, a tak si dneska připravíme zdravý a chutný dezert. Uděláme si můj oblíbený dezert mrkvou halvu. Pochází z Indie a halva znamená sladkost. Budeme potřebovat mrkev, přibližně půl kila. Ani to nemusíte odvažovat, prostě vodoka. Hlavně si ji umýjte a očištěte. Pak budete potřebovat cukr na doslazení. Indové dělají opravdu velmi sladkou. My si ji osladíme, nebojte se, já použiju třtinový cukr, použijte klidně bílý cukr. A ten cukr nám to nijak nesníží tu hodnotu. Pořád ten náš domácí dezert bude tisíckrát zdravější než kupovaný, protože v běžné tyčince, kterou koupíte v obchodě, nějaké malé tyčince, máte 4-5 lžic cukru. Nasekané vlašské ořechy, hrst hrozinek, já mám radši zlaté než ty hnědé, máslo nebo olej, koření. Indové použijí v tomto dezertu, používají kardamon, já ho náhodou doma mám, protože to moje takové taky oblíbené koření, a pokud nemáte, nic se neděje. A pak tam ještě používají Indové šafrán, a to je nejdražší koření na světě, tak to nemám. Na tu mrkvou halvu si uděláme polevu. Jedna poleva bude z čokolády a z mléka, a druhá poleva bude z čokolády a zakysané smetany. A tu čokoládu můžete použít buď vysokoprocentní, která je samozřejmě zdravější, anebo klidně mléčí. Mrkev si nastrouháme, v rámci tréninku můžete manuálně, anebo použít kuchyňský robot. Ještě jsem zapomněla na jednu důležitou surovinu, budete potřebovat želatínu. Koupíte ji běžně v obchodě a ve vodě si ji necháte na chvíli nabobtnat. Máslo nebo tuk si zahřejeme a na něm orestujeme mrkev. Tu krásnou oranžovou barvu má mrkev díky beta-karotenu. A zajímavostí je, že když sníte syrovou mrkev, tak ten beta-karoten to naše tělo neumí přijmout. A pokud tu mrkev upravíme tepelně, ideálně na tuku, tak ten beta-karoten přijmeme de facto všechen. A díky beta-karotenu si naše tělo tvoří vitamin A. A ten potřebujeme pro zdravé oči a pro tvorbu bílých krvinek. Po chvilce restování zalejeme horkou vodou. Hezky nám to probublává, takže přidáme cukr. Tak. Já třeba jenom si dávám 2 lžíce, ale klidně si dejte cukru víc. A pak přidáte ještě ořechy a rozinky. A dochutíme trochu kardamonu. Na závěr přidáme želatinu a s tímto už nějak nevaříme, jenom to necháme s ní tak jako prohřát. Tak když máme mrkev hotovou, tak si připravíme formičky. Můžete použít klidně nějakou nádobu, a jinak byste to těsto měli nebo tu halvu nalívat tak, aby to bylo přibližně třeba 4 cm vysoko. Můžete taky použít třeba nějakou takovouhle formičku, se které se vám to třeba pak dobře i vyklopí. Tak, dáme si to do formičky. Necháme si tam trošku místo na tu polevu. Než na dezert nalejeme polevu, tak si ho musíme nejdříve dobře vychladit. Ve vodní lázni rozpustíme čokoládu, to znamená, do jednoho hrnce si dáme horkou vodu a do druhého hrnce přímo tu čokoládu, a vlastně takhle se nám to rozpustí. Tak, přímo do té rozpuštěné teplé čokolády rovnou dáváme zakysanou smetanu, vmícháme ji a nemusíme se bát, že se nám srazí, a vytvoříme si čokoládovo-smetanovou polevu. Tak ozdobíme si čokoládou a necháme v lednici zatuhnout.
Tak na druhou polevu si rozpustíme čokoládu. Rozpuštěnou čokoládu zjemníme mlékem. Jenom trošičku toho mléka, aby ta naše polova nebyla tak tvrdá. Hotovou halvu dáme do lednice a až se nám vychladí, tak ji nakrájíme. Dobrou chuť!